Dobrý večer, Maria Kurilová, tady Margita Steliková, nahrávám toto video pro vás, na vaše přání, přeju vám hodně štěstí, zdraví, všechno krásný, aby vám dařilo celý život. Drahým synáčkem, co máte se synem, ano. A co nejvíc člověk potřebuje, to je zdraví. A to vám přeju obom. A protože život brzo uteče, tak si dávejte pozor hlavně na to vaše zdraví, ano. A abyste se rozuměli se synem. Přeje vám Margita z věční, ano, naschledanou, mějte se hezky.